Jistě jste si všimli, že se mezi námi objevuje stále více lidí, kterým říkáme soukromníci. A to zvlášť od počátku tohoto roku, od 1. února 1988, kdy začalo platit vládní nařízení číslo 1 o prodeji zboží a poskytování jiných služeb na základě povolení Národního výboru. Přestavba urychlí proces restrukturalizace našeho hospodářství. V souvislosti se zaváděním moderní vědy a techniky do výroby se uvolní nemalé množství pracovních sil, které budou stejně jako v jiných ekonomicky vyspělých zemích světa odcházet především do sektoru obchodu a služeb. Přitom lidé, kteří tu budou pracovat ve svém hlavním zaměstnání, musí už dnes hospodařit podle všech principů přestavby. Samofinancování, chozraz čot zisk, to pro ně nejsou prázdná slova, ale existenční otázka. Mohou si vydělat i hodně. V přestavbě však nebojujeme proti vysokým příjmům, ale proti bezpracným příjmům. Rozdíl mezi soukromým a individuálním podnikáním je vyloženě relativní. Záleží na tom, jakému cíli to, které podnikání slouží. A jestliže celkové vztahy v socialistické společnosti jsou socialistické, pak asi také to takzvané soukromé podnikání bude sloužit socialistickým cílům a těmito cíli je maximální uspokojování potřeb společnosti. Tudíž potřebujeme-li v určitých oblastech společenského života maximální přiblížení se potřebám a tudíž i individuální zainteresovanosti. No pak je to otázka vyloženě praktická, bez ohledu na to, zda formálně by se to mělo označit za soukromé nebo individuální, slouží to socialismu a musíme to použít.